vám přejeme krásný den. Jak už můžete poznat z tohohle prostředí, jsme opět v autě a na cestách. Na co koukáš? No a já myslím, že se teda máme my i vy na co těšit, protože jedeme na krásné místa, na krásný výlet a čeká na spoustu dobrodružství, takže všechno budu natáčet a vezmeme vás sebou. Tak doufám, že se vám to bude líbit. No a co ty? Ty taky snad pozdravíš, ne? No, řekni čau. Nekukej ven, tady máš kuka, řekni čau čau. My už jsme dojeli na krásné místo a ukážu vám ho prvně takhle zevnitř, protože dokud je světlo, vypadá to tady úplně krásně, tak vám udělám takový rychlý room tour. Tak koukejte, kde teďka jsme. Tady je nádherná koupelna, taková maličká. Tady je pokračování koupelny. Pokojíček. Druhý pokojíček, takže úplně super. A teďka jdeme do té nejkrásnější části. A Jigi už připravuje kafe. Yes. Tak řekneš nám, kde jsme? Takže jsme v Českých Budějovicích na housebotu na Malši a ten náš se jmenuje Emma. Emma. Tak a už cítíme, jak se to tady koupá. No řeknu vám, vypadá to tady úplně nádherně a už se těším na zítřek, až bude svítit sluníčko. A budeme moc tady nafotit více fotek a více videí, protože teďka, jak jsme přijeli, tak už je brzo tma a je to takové už šere a zrnité. Tak a my už jdeme večer, dneska trošku dřív než obvykle, ale chceme jít potom ještě do města, tak ať jdeme s plným bruškem. Přesně tak. A tady s náma večeří i Sofínka, že? To je hlavní adept. Sofí, jsi rozkošná. A co to máme dobrého? Bumbunambo, já mám s hovězím masem a... Já mám vegetariánské s tofu. Tak už to dám pod bok. Miláčku! Tak, jsem zvědavá, jestli si někdy ve videu dáme něco typicky českého. Asi natočíme nějaký díl, kde dáme typicky českou kuchyni. Ale Češi nejí moc vegetariánských jídel. No ale já taky teď nemám vegetariánské jídlo. Ale já jo. A po dlouhé době ale. Kdybych byla Čech a chtěla bych vegetariánské jídlo, tak co bych si dala? Mozeček. Květákový mozeček. Máte rádi květákový mozeček? Už. Já nevím, jaké jsou české vegetariánské jídla. Jako reálně. Knedlík s tím bych si dala. Sladké, jo? Ne, knedlík s vajcem, to je ještě knedlík češí. Vajcem. Jo, anebo čočku se ještě jí, ne? To je tak. Dobré, to bych si dala. Jo, mají. Tak jdeme na ochutnávku. Je to úplně jemňoučka, výborná. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Kdyby se někdo zeptal, jestli náš pes má rád cestování, tak asi nějak takhle. Že, Sofí? Jo? Tak už je večer. Mám čepicí zimní výbava a musela jsem jít tady pod lampu, abyste mě aspoň trošku viděli. A tady bydlíme.
Tyjo, to už vypadá skoro, jak bychom točili vánoční vlog. Musíš být prostě menší. Ne, já budu vždycky vysoký. Bohužel jsem tak vyrost, takže musíš teda trošku nahoru. A teď jsme u vánočního stromečku. Je to takové málo lidí. Jeden stánek. Poklidné, ale je to tady krásné. Ale mají to hezky nazdobené, to se nám líbí. Takže si jdeme dát punč a ještě vám ukážeme stromeček. Možná se svezem na kole. Ne. Ne? Tak zapídlela. Ježíš, no ty se tváříš úplně jak největší frajerka. No jo, ty máš svůj houseboat, že? No máš? Tyjo, my jsme teďka přišli z města. A objevili jsme zpátky. Tam. A po cestě jsme objevili restauraci, kde dělají tuhle tu delikatesu. A já vám to teď ukážu zblízka. Je to vánočka s pudinkovým přelivem a s těhlenstvěma kytičkama a jakože mňam. Brutálně dobré, že? Tak můžu zkusit jako první? Musíš ale i na svoji vidličku. Tak vzor. To je dobrý na první. Mňamka. A k tomu už jenom ten karamelový čaj. A delikatesa na teplý vánoční večer. Ale to není papraní pro pejsky. Jsi měla své granulky. Jak se oblízla.